Opakování úsečka, měření, rýsování a porovnávání úseček, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Správnou možnost označte křížkem. Takže jsou tady nějaké výroky a já mám říkat, jestli jsou nebo nejsou pravdivé. Přečtu první. Úsečka CD je shodná s úsečkou EF. To znamená, že mají stejnou délku, že jsou stejně dlouhé. Prověřím pravítkem. CD, to je tato. Kolik pak? 2 cm. EF, aby byly schodné, musí mít také 2 cm. Výborně, mají. Čili toto zaškrtávám. Ano, to je pravda. Úsečka AB je schodná s úsečkou HE, takže která? AB, HE. No, podle oka bych řekl, že to není pravda. 5 cm AB. H je 4 cm. Měl jsem pravdu. I je EF. Takže pozor. I je EF. O EF tady z toho prvního měření vím. Ještě ukážu jedno, že to je 2 cm, takže tady také 2 20... cm. Ano, také 2 cm. Tak, vybírám. Ano, na obrázku je vyznačeno 5 shodných úseček. Které by to mohly být? Už jsem se přesvědčil, že EF a CD a vlastně také je všechny měří 2 cm, a tady, no tady ta měří 5, tak ta není shodná. Taky 2, taky 2, 1, 2, 3, 4, 5. Tak já roz, souhlasím s tímto výrokem, ale když jich je 5, tak na obrázku je. O vyznačeno 8 schodných úseček, tak to nemůže být pravda. Jako nějakých 8 úseček tady najdu, ale určitě ne shodných. Takže tady to ani nebudu měřit, protože no nemám co, to je jasný. 1, 2, 3, 4, 5, je jich tady 5, 8 ne. Tak co, řešení. Všechno svítí zeleně. Nespletl jsem se, to jsem rád. Takže co jsem se naučil? Naučil jsem se vyhledávat schodné úsečky podle toho, že mají stejnou délku.